Čau, vítám tě u nového videa s mojím Winterpekáčem. Já vím, že jsi určitě stejně nadšený jako já z mého nového Winterpekáče, který jsi mohl vidět v prvním videu, jak jsme pro něho jeli. Byla to velmi náročná cesta plná boxování. Dneska si dáme takový karček, takže si ukážeme auto a ukážeme si všechny ten bordel v tom kufru, protože ho tam úplně hromada, protože klasicky jsem si k tomu vzal úplně všechno, co tam bylo. A tak se na to podíváme. Čím začneme, kapře? Dáme první kufr? Tak jo, je tam hromada věcí a ještě se mi tam větší hromada nevyšla, protože už jsme to neměli kam dát, ale samozřejmě jsem si k tomu klasicky vzal všechno. Začneme to největší věcí a to je M-paketový nárazník, který jsem si vzal, protože vím, že tenhle dostane bídu a nepřežije. Určitě postrácím lišty a tak, takže krásný M-paketový nárazník. Rovno si ho hodíme tady nahoru, mezi ostatní nárazníky. Tak. A pokračujeme. Z čeho mám největší radost, je to, že ten kompost má elektrony a mě, jakože upřímně, mě ty kola na tom docela baví. Tyhle byly samozřejmě spálené. A když se podíváš, kámo, tak to bude styl 16. Teď tam dáme zimní 16 a budeme lítat. Ještě uvažuji, že bych je možná dal na černo, ale uvidíme. Každopádně už jsem před. Jako další věc, velmi podstatná a vím, že já mám urvané packy. No to nevadí. Velmi podstatná věc, blinkry. A těch je spotřeba asi jako pitíček na benzínce přes zimu, takže to se bude hodit, akorát tato má ještě packu, tato už nemá, ale to nevadí. Takže to máme tady, začerněné blinkry, další, ne, nevím, které tam patří, ale blížta, to jsou ukrytý zrcátek. Lano, to se bude hodit. Douhelník samozřejmě, ten tady taky nesmí chybět. Voda tady v kastlíku. Volkswagen a Audi klíč. To dám Marianovi. Ten bude mít radost. Důležitá věc. Sahara. Protože kluci tam teďka Saharu nemají a není to úplně ideální varianta. Plus musíme objednat díky na teplotu, protože ten, co tam je, tak ukazuje špatně. Au. Mě biješ! Jako správný benzínkový stokár. Nevím, nefunguje to. Nefunguje to, budem se vám se podívat. Každopádně tady mám basový reproduktor, který vypadá, že je velmi kvalitní. Světla sice rozbité, ale otázka je, jestli tyhle nebudou rozbité víc. Takže tady máme světla. Já samozřejmě, když jsem to kupoval, tak říkám kluku, máte k tomu nějaké náhradní díly? No, máme toho dost. Říkám, tak všechno mi dejte. Akorát se mi to všechno nevyšlo. To jsme taky nepotřebovali. Je třeba odlehčovat, to jsou všechno zbytečné kila navíc. Podstatná věc. Je tam teďka laďák, slyšel si, jak to řve. Já nechci, aby to řvalo, já chci, aby to bylo seriové, když tenhle už nevypadá moc fresh, ale lepší než drátem do oka. Každopádně to bude tiché a bude se s tím normálně rád jezdit a nebude to řvát a nebudu slyšet na půl města. Takže tohle tam rozhodně budem dávat. Ten koncák nevím, co s ním. Já mám ještě jeden totiž tady od Peti, ale on mi ho schoval a nechce mi ho dát. Peťo, co ten koncák? Tady ho máš. Fakt? To je totiž z Peťového komposta. Tady ho máš. Dáš mi ho teda? Tak, jako vem si ho. Tak já ti ho dám. Pojď bazuku. Styl. No takže, možná tam zkusíme dát tohle, ale podle mě to stejně bude řvát. Řve to. Jo? Ty jsi to zkoušel? Jo. Tak to nebudu dovat. Taký bordel. Rozpěra. Kluci říká, že je zbytečná, protože asi není úplně funkční tak, jak má. Ale mně se líbila, tak jsem ji chtěl.
Ne, tohle jsem chtěl, tohle mám ve 36. A otázka, jestli je funkční, no. Možná bychom se o tom mohli něco načíst, protože tohle vypadá jako nějaká úplně totálně levná estetická záležitost. A teď je to nejlepší, z čeho já mám největší radost. Krása. Doufám, že fungujou, kluci říkali, že fungujou. A TS Design Industries. Každopádně se budou mega k tomu autu hodit a já nevím, jestli to je dodělávané, myslím si, že jo, podle toho loga tady, ale je to styl. Já jsem neviděl takové bílé budíky ještě, takže ty si namontujeme určitě jako první, ne dneska, protože dneska půjdeme akorát toto zapálit. Objednáme věci z race shopu, protože tam je spousta věcí vadných, to si ještě dneska ukážem. A tak, pojďme si teďka na taky krátký karček. Takže máme tady krásný Vertex volant, který samozřejmě není originál Vertex, protože by byl dražší než ten kompakt. Ale je tady, vypadá pěkně. Je zase v modrém prošití, takže to je styl. Máme tady M-kovou řadičku, pěkně modrou tady koženku kolem řadičky. Hydru z Race Shopu. A ta, mimochodem ta hydra tam je za 800, myslím, nebo něco takového. Takže je to úplně takový Winter Starter Pack za pár korun. Ale upřímně, já bych si třeba připlatil a koupil si něco třeba za 12, za 13 stovek a je to už trošičku lepší než tady tato úplně basic. Mega důležitá věc v tomhle autě na zimu vyhřívané sedačky. To má vyhřívané sedačky. Já to extrémně cením. Akorát nevím, jestli budu využívat u řidiče vyhřívané sedačky, protože si jsem si skořepinu. V tom podle mě budeš extrémně lítat. Ale mohl bych si koupit do té skořepiny takový ten důchodcovský vyhřívaný kobereček na záda. To by mohl být styl. Prostě high class compact. No, rámeček rádia. Co cením moc? To rádio je na Bluetooth, takže si tam zapneš Bluetooth a letíš úplně bez problému. Zapalovač funguje. Tak, no tam přilepím mamutem. Takže můžeš nabíjet telefon. To jsou na zimu ty nejpodstatnější věci. No to je z internetu asi všecko, tady moc není. Je tady budík na vodu, který není vůbec vidět. Je přesně takhle schovaný za páčko, takže nevidíš vůbec teplotu, protože tady teplota nefunguje. Tím pádem objednáme z shopu nový a dáme si ho tady na polubovku, ať to prostě pořád vidím. Protože nechceš to uvařit. Hlavně ne v zimě, někde v lese a tam to prostě opravovat. To nechceš. Já jsem jenom tahal auto z místa, kde chodíme jezdit na laně a já jsem byl tak vymrzlý a tak z toho dojebaný, že nechceš. Nechceš. Takže si budeme pořádně hlídat vodu a doufám, že už to nikdy nezažijeme. Tady není short shift, ale vím, kde je, ale zkusil ho vemu. Čau, Peťo, ty jsi tady? No. Jo? Co jsi to říkal? Říkal jsem, že tu máš nechat kompakt, takže se tu klidně můžeš zaparkovat. Ne, to je dobré. To je v pohodě, můžeš se ho to hodit do dvora a za dva dny si pro něho přijít, můžeš se ho nechat. Jo, ale tak já mám doma něco dost jako na. Ne, to já jenom bych ti potřeboval něco tam opravit. A tak to zvládnu s Hanem. Tak jo, jdem se podívat ven. Ještě jsem mám zapomněl kapře. Kámo, já jsem k tomu dostal tohle. Akorát buď tam nejsou baterky, anebo to nefunguje. Jestli jsou s vodotryskem. Kámo, a čum, já vím, proč tu ty hodinky jsou. James Bond si taky ovládal auto přes hodinky. A tyhle jsou modré. Takže ty jenom přijdeš, zmáčkneš, kompakt se ti nastartuje, přijede ti k tobě. Kompakt je prostě život a kompakt je prostě všechno. A tak to je, a jinak to nebude. Pod kapotou se nám skrývá nádherná 1.8 se sportovním filtrem, opět z Race Shopu. A s omotanou hadicí americkou páskou. Není tady Sahara, jak si můžeš všimnout, takže se musíme přidělat. Je to vlastně přímo ta, co máme v kufru, tak tady patří. Kluci tam nedávali, protože říkali, že to není potřeba. My už bychom si nainstalovali pěkně korunu na ovzdušňování. Je nejlepší tam nechat, protože ten ovzdušňovák si většinou dojebe a proto je lepší tam tu korunu nechat zaraženou a pomáhat si tou korunou. Tady je senzor na ten budík, který moc nefunguje, proto to podměřuje. A jinak tady vlastně není nic moc zajímavého. Není to až tak zhnilé, až na pár míst, ale
Jinak je to v pohodě. Je to celé s cyklem Montanou, ty blatníky byly očividně červené. Auto, nevím v jaké bylo barvě. Tady je tmavě modrá. A za dveří. Tmavě modré. Takže to kluci nás stříkají tak na dvě barvy. My to budeme trošku měnit. I Peťa si bude stříkat svého červeného komposta, takže si objednáme montánky a přestříkáme to. Ještě nevím kdy, ale bude to brzy. Tenhle kompakt už jednu zimu jezdil, je docela dobitý. Jsem i rád, protože nebudu k tomu mít až takový citový vztah. Tohle světlo je rozbité, blinker dodřený, tady ten blatník je bouchlý nějaký, nebudem to vůbec řešit, absolutně. Dozadu dáme tady ty elektrony. Na jedné straně je to promáčkle to auto. Jo, tady je to promáčkle to auto, ale neřešíš, prostě je to winter package, no. Ty kompakty začaly teďka strašně růst na ceně. Ty jsi, Peťo, kupoval za kolik? Za 15, ty jsi koupil dobře. Jo? A tak to je dobré, takže furt se dá sehnat něco takového, ale takové ty kupy za 5, to podle mě už bude hodně těžké. Já jsem tohle kupoval za 23 000 korun a jsem s tím mega spokojený. Nemůžu si stěžovat, nečekám od toho žádné zázraky, je to prostě winter package, se kterým budem blbnout. Já cením, že kluci udělali, i proto mě to trošičku nadchlo to auto, že kluci vlastně vzali druhý nárazník, uřezali ho, otočili ho a udělali tady z toho japonskou střechu. Tak se mi to tak jakože líbilo. Uvažuji, co s tím předkem ještě udělat, ale i tak je dost nízký a myslím si, že stejně v zimě to jakoby hned urvu. A co se mi ještě líbí? Taková blbost, úplná blbost. Prahy ze 46. Já vím, že to je maličkost, ale vypadá to dobře. Ale musíme k tomu dát i ten předek nějak ještě. Já nevím, jestli tam dáme. Mohli bychom tam dát obrovské lipo, aby jsme mohli odhrnovat sníh v zimě. Ale to stejně za chvilku strhnu. Hej, křídlo ne. Já jsem chtěl tam dát křídlo, ale zkoušeli jsme to a není to dobré. No, to je asi ke kompaktu z velké většiny všechno. Ještě velká přidaná hodnota, tato LED rampa, která skvěle svítí, ale musíme ji upravit ještě trošičku, protože nesvítí tak, jak bych si představoval, ale v zimě to bude skvělá věc, protože my jsme jeli v noci, že? A to zapneš, rozsvítíš a vidíš prostě všude. Úplně rozptyl, široké, boží to je. Tak tohle je nejspíš mému winter package úplně všechno. V dalším dílu si objednáme varné díly. Hej, co je? Já bordel. V dalším díle si objednáme nějaké věci, které tam jsou špatné, vyměníme si je, ukážeme si je. A teďka půjdeme přes od kola. A půjdeme zpět zkusit, jak ty kompakty driftujou. Takže jdeme na to. Ještě než si půjdeme přes od kola, tak já jsem do weekly vlogu točil, že jsem si koupil mega kinder vajíčko a našel jsem na tohohle vlka na sněžných saních a řekl jsem, že to bude můj parťák na zimu, takže si ho pěkně přidělám tady. Tak, ano, počkej. Ne, tady se ho dá. Takže si ho ještě přiděláme, vyměníme kola a jdem to projet. Maličké, ale já jsem dal dvojku a chytalo se to trošku, takže
začala ta zima, že? To mělo jít na technickou, vole. Však... to rozleštíš. No nevadí, no. Je to sport? No. Já jsem na tu dvojku a bum. No nic, Peťa, tě obrannový narazník asi. A světla? A světla. Tam to nic není, vole. Je to obrannový nové, to? Jo, kádla. Sorry, Peťo. A na dvojku to jede. To jsme na dvojku. Je to mám většinou vypočítané. Světlo svítí. Já tě obinám nové. Možná tam to Zetko je zasloužené. Začátečník k tomu sedí, jo? To jsme tam nalepili my. Já jsem totiž to, víš, zvyklý z drift projektu, kamo, když vidím 236, tak... Se, já si myslím, že jsi Honza. Jo, chápu, no. Nevyšlo. Nevyšlo. Ale jede to na dvojku. No nic, pozbíráme to a jdem jezdit. To je život. Každopádně, to, že jsem to málo mu naboural, tak mu samozřejmě koupím nové věci. A není třeba se vymluvat na techniku, prostě jsem to nevypočítal tak, jak jsem měl a prostě se netrefil. Ale je to kompakt. Možná na to, abys to vypočítal, ti dali ty super hodiny. No právě, oni blikali, že furt v pohodě a bum. Nevadí, stane se. Calling my phone, back to back like a repeat. I pick up the phone, she calling just to say that she missed me. Shorty don't think I cut her off, please don't tell me. That bitch is even lucky. Já bych tohle video už dneska ukončil. Zajeli jsme si, nemáme gumy, rozbili jsme si auta, teda já jsem rozbil nám auta. Peťo, ještě jednou sorry, teď to všechno dám dokupy. Každopádně jsem zvědavý, jak to auto bude vypadat po zimě, kamo. Takže bude podle mě úplně rozbité. Ale tady můžeš vidět, že ke svému kompaktu mám takový vztah, že s ním budu opravdu jezdit. A tím bych to dneska ukončil, takže díky moc, že jsi díval. Díky moc za to, že jsem idiot a rozbil jsem dvě auta. A já jsem fakt kamo, prostě drift projekt, víš jak, 206, Honza, já, bum, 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 no a bylo to kamo. A hodinky mi říkali pořád, můžeš, bum. Stalo se. Dáme to dokupy, vidíme se u dalšího dílu s kompaktem. Já už se těším, až nasněží. Příště si to zvedneme, podíváme se na věci, co tam jsou třeba udělat. Uděláme je, objedneme jsme nové díly na to a budeme dál jezdit. Takže díky, že jsi díval a měj se hezky. Zatím, čau.